milí všichni přítomní. Co tu dneska děláme? Tento čas. My jsme dostali pozvání, abychom přišli sem na Kameňák. A mnozí z nás jsme byli velice zvědaví, co se tu bude dít a co uvidíme. Mnohé nám potom na závěr řekne pán starosta z Kyjova, kterého srdečně zdravím a vítám. Také vítám pana starostu z Moravan, také z Čeložnice. Vítám vás, děvčice krásně oblečené v kroju. Vás, chlapi, oblečení v kroju. Vás, děvčice, kteří jste v civilu a vás všechny, kteří jste sem přišli. Jsme moc rádi, že jsme se jim mohli takto setkat. Vítám moc také dechovou hudbu. Co tu vidíme? Paní Anna Petru mě požádala, kdybych požehnal toto dílo, které za chvíli vám bude představeno. Není to ani boží muka, ani kaplička, ale společně s těmi, kteří jsme měli možnost stát u zrodu tohoto díla, jsme dali název Zastavení u Matky Boží. Zastavení u Matky Boží. Jestliže člověk chce se zastavit, tak je dobré, aby se také mohl posadit. Proto to speciální sedes, to křeslo, ta lavička, právě pro každého z nás, pro jednoho z nás. A ta Matka Boží je tu vyobrazena na základě té vitráže. Jemně, decentně, tiše, ale přítomně. Rád bych nyní toto místo požehnal. Co to znamená? Jestliže někdo něco žehná, tak to bere od někud a staví to někam jinam. Tak je postavené toto zastavení. Požehnání je proto, aby toto místo sloužilo k bohopoctě. Zastavení se s tím a s níž mnozí z nás známe. To požehnání se vztahuje také na každého z nás, proto jak budeme pak zpívat a veselit se, rád bych obešel i to místo a pokropil, také pomazal olejem. A mám tu trochu půdy ze svaté země, z Izraele. Rád bych tu půdu tady rozhodil po zemi, aby skutečně to místo bylo místem modlitby. Modlitby, kde se člověk setkává s Bohem. Modlitby, kde se člověk setkává s Bohem. A s druhým člověkem, kterým je třeba té modlitbě doprovází. Na tomto místě, to si moc dobře pamatujme, ať to řekneme i dalším generacím, není možné dělat nic jinak duchovního, než že člověk se zde setkává s živým Bohem. I prostřednictvím Matky Boží Panny Marie. Toto je důležitá věc, důležitá zpráva. Proto požehnání tohoto místa, proto rozhození symbolicky a fakticky té svaté země na tomto místě. A proto také pomazání olejem této krásné konstrukce zastavení u Matky Boží. Mnozí z nás máme ještě maminky. A jsme moc rádi, že máme možnost v blízkosti našich maminek se posadit, dát si kávu, čaj, pohovořit, nebo jen tak trochu spočinout. My máme Matku Boží, Panu Marii, u které také můžeme přijít a chvilku si odpočinout, svěřit to, co nás trápí, a není toho málo, protože žijeme, máme svá trápení, ale také říct, co nás těší, co je moc fajn, a také prosit o přímluvu, protože každý z nás žijeme vztahy a v našich vztazích mohou být různé těžkosti, nemoci. A za to chceme také přimlouvat se. Toto je, bude svaté místo. Místo setkání člověka s člověkem a s živým Bohem. I prostřednictvím Panny Marie. Proto požehnání. A říkám to ještě jedenkrát. Je to výjimečná chvíle. Z tohoto místa se stane svaté místo. Kam každý člověk, který má dobré srdce, a snaží se o dobro, může přijít a posedět. Nemusí být pokřtěný. Nemusí být nutně věřící. Ale chce se setkat s tím, kdo nás přesahuje. Pro nás živým Bohem. A vy všichni jste toho svědky a přítomní.
Proto stůj jsme. Také proto. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi. Na začátek vyslechněme si úryvek písma svatého i ústy otce Marka Adamíka, kterému je svěřena ta pastorační oblast tohoto kraje. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Když Ježíš mluvil k zástupu, zvolala na něho jedna žena ze zástupu. Blahoslavený život, který tě nosil, a prsty, které tě kojily. On však řekl, spíše jsou blahoslavení ti, kdo slyší Boží slovo a zachovávají ho. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Maria nás vyzývá, učiňte, co vám přikáže. Chceme nyní společně prosit o dary a milosti jejího syna a můžeme společně odpovídat, Pane, vyslyš nás. Dej, ať každý z nás zakouší pomoc tvé matky, která je i matkou církve. Pane, vyslyš nás. Pomoz nám všem, ať jako Maria i my vždy ochotně souhlasíme s tvou vůlí. Pane, vyslyš nás. Dej, ať tě stále věrně milujeme, aby nám všechno napomáhalo k dobrému. Pane, vyslyš nás. Na přimluvu své matky učiň i nás živým chrámem svého ducha. Pane, vyslyš nás. Svěřujeme ti problémy ve světě, na různých místech, kde se bojuje. A prosíme tě o tolik potřebný mír, nejenom pro nás, ale i pro ty ostatní. Pána, prosme. Pane, vyslyš nás. Pomodleme si, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jeden jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš veznejší dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Všemohoucí Bože, tvá služebnice Panna Maria tě velebila svým chvalospěvem za veliké věci, které jsi jí učinil. Budou ji chválit všechna pokolení. I my se připojujeme k této chvále. Dej, ať výrazem naší úcty a lásky k ní je i toto zastavení u Matky Boží. Ať nám připomíná, že Matka Boží, Panna Maria, je i naší matkou a pomáhá nám na cestě k tobě. Skrze Krista našeho Pána. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. A prosím zpěvolenky. Thank you.
Zdrava Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, prosím za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Pán s vámi, na všeobecné Panny Marie, ať vám žena ochraňuje vás ode všeho zlého. Všemohoucí milosrdný Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Dobrožme Pánu. Z Kyjova, Tragačnice, mužský sbor z Kyjova, Moravianky, Paní Háj, Kosteláci. Zapomněl jsem na někoho z vás, co si teďka zpívali? Zpěv Lenky. Po skončení žehnání jsme viděli pana starostu z Moravan, jak právě pan Moravanský z Moravan bere svatou zem ze svaté země a tady rozhazuje kolem tohoto místa. A také jsme pak viděli otce Marka, jak zástupně za nás po tomto ženání po tu vitráž dálo kytku. Protože maminkám se nosí kytka. To je běžná věc. A dřív než ještě zpíváme další píseň, dám slovo panu starostovi z Kyjova. Jen pár slov, co tu vidíme. Když potom bude chtít, jdeme s námi i pan architekt, určitě může pak doplnit. Víte, ono to jako vypadá, že došly kostky. Všimněte si. Tady je pár kostek na začátku, trochu se šetřilo. Pak se udělalo krásný
ta cesta a ke konci všimněte se zase pár kostek a zase pár volných míst. Prosím vás, ale on to tak není. To má symbolizovat naši životní cestu. Ta životní cesta od někud jde a máme už jenom vzpomínky, co jsme všechno prožili. Ale potom je přítomnost, kterou máme pevně pod nohama. Jakoby pevně v rukou. A zároveň přes tento průhled tohoto zastavení přes vitráž Matky Boží se můžeme dívat do budoucnosti, ale my opět nevidíme. My uvidíme tak v rysech. Ale žádný z nás nemáme dar, abychom předvídali, co bude za týden, za 14 dní. A pokud někdo si myslíte, že ten dar má, tak to není od Pána Boha. Kostek bylo dostatek, ale má symbolizovat ta cesta náš život. Přítomnost my tvoříme. Proto teď tu jsme, abychom slyšeli, viděli, vnímali, pamatovali si to. Za týden to už budou vzpomínky. Živé, ale vzpomínky. Které se mohou aspoň trochu se realizovat, když sem přijdeme. Vzpomínáme, jaké to bylo. Pak je tu ono to sede, ta lavička pro jednoho. Má to se symbolizovat, že když člověk někam jde, potřebuje si trochu odpočnout právě proto, aby si prošel s tím, co prošel, nadechl se a svěřil budoucnost zase té, která nás provází. A to člověk neudělá během jedné sekundy, ale potřebuje chvilku si odpočinout, posadit se, popřemýšlet, zhodnotit, prosit za odpuštění a prosit do budoucnosti to, co nás čeká. A všimněte si, když jsme společně s panem starostou z Kyjova, s panem starostou z Kostelce, panem architektem, samozřejmě s paní Petru a s dalšími vybírali místo, tak toto místo je úžasně malebné, protože když se podíváte přes tu zastavení, vidíme krásu přírody, božího stvoření. A uvidíte, že mnozí z vás, když se budete chodit a dívat se, jak zapadá slunko, jak svítí, tak jsou tady zajímavé pohledy, zajímavé stíny, zajímavé barvy. A to byl i záměr, aby ta krása nás nenechávala pouze tady, ale provázela nás dál. A zároveň ta mozaika Matky Boží Panny Marie autorku, tu máme mezi sebou, paní Petru vám ji určitě představí. Pojďte za náma, pojďte všichni i s panem architektem, pojďte všichni tři. Pojďte, pojďte. Pojďte, vente aj kolegu, samozřejmě. Pán starost vás potom představí, řekne k tomu víc, ale pojďte za náma. Pojďte. Pojďte, vítejte. Pojďte, vítejte. Vítejte. A když člověk tady stojí a dívá se, tak Matka Boží není ta, která by svoji korpulentnost nás zastavila a řekla nám, tak teď mě budeš poslouchat. Ne. To je dobrá matka, která je připravená pro každého, ale nevnucuje se, nestaví v cestě. Ale chceš-li, pojď, zastav se, popřemýšlej. Chceš-li, svěř to, co prožíváš a já ti trochu provedu. Já budu tvojí průvodkyní, ale ne násilníkem. Chceš-li, ráda. Proto ona vitráž, proto ten průhled a proto její mladický výraz, jemnost a zároveň pokora. Skojená hlava v pokoře, jemnost ve tváři v těch rysech a zároveň ta svatozář symbolika té, která je u Boha, u svého syna, Božím království. No a kříž, symbol víry. To všechno je zarámované v tomto zvláštním železu, které se říká korten. Pan architekt vám k tomu pak může říct víc. Protože některé věci v našem životě jsou velmi drsné. Ale některé věci jsou velmi pevné, jako pevná víra. Proto železo. A poslední věc. Tady v zemi, v těch kostkách, je zvláštní symbol. Je to z řeštiny chýro. Chý, to je to X, a P jako ro, což znamená Christos, Kristus. Matka Boží celým svým pohledem se dívá na Krista, který je takto symbolicky stvárněný právě v těch dlažebních kostkách. Ona vždycky říká, učiňte, co vám řekne můj syn. A to je důležité poselství pro nás, že evangelium, kde se hovoří o Ježíši Kristu a co on nám říká, je stále živé.
a to nás dovede skrze tuto cestu našeho života do Božího království. Tolik pár slov k tomu, co i vidíme.